Generální tajemník VKSČ a prezident republiky Gustav Husák předal v Praze nejvyšší československá státní vyznamenání členu předsednictva a tajemníku VKSČ Vasilu Biľakovi při příležitosti jeho 70. narozenin. U příležitosti slavnostního aktu soudruh Gustav Husák jménem ústředního výboru KSČ a jeho orgánů, přítomných členů vedení strany i jménem svým, vysoce ocenil dlouholetou, obětavou a činorodou práci soudruha Vasila Biľaka pro naši stranu, stát a socialistickou společnost, jeho významný podíl na tvorbě a uskutečňování politiky komunistické strany Československa. Vyzvedl rovněž jeho zásluhy o prohlubování přátelství a spolupráce se Sovětským svazem a dalšími zeměmi socialistického společenství, jeho úsilí o upevnění jednoty mezinárodního komunistického a dělnického hnutí a součinnosti všech demokratických a pokrokových sil. Připomněl životní cestu jubilanta, na níž se vypracoval od chudého vesnického chlapce až do nejvyšších stranických a státních funkcí a kterou zasvětil neúnavnému zápasu za zájmy pracujícího člověka. Chci ocenit tvůj optimistický přístup k životu, v němž je důležitá myšlenka, za kterou člověk bojuje, uvedl dále soudruh Gustav Husák. Velká myšlenka socialismu, leninismu, spravedlnosti pro pracující lid. Celým svým životem a prací patříš k těm lidem, kteří se tohoto zápasu aktivně účastní a mají významný podíl na úspěších, kterých strana, společnost a stát dosahují. Vysoce si tvé práce vážíme a děkujeme ti za ni. Jako veřejné uznání tvé stranické, politické a státní činnosti navrhlo předsednictvo UVKSČ udělit ti k 70. narozeninám po druhé nejvyšší československá vyznamenání, čestný titul hrdina socialistické práce a řád Klementa Gottwalda za budování socialistické vlasti. Soudruha Vasila Biľaka vyznamenalo také prezidium nejvyššího sovětu Sovětského svazu řádem Říjnové revoluce. Vyznamenání mu bylo uděleno k jeho 70. narozeninám za přínos k rozvoji přátelství a spolupráce mezi KSČ a KSSS, mezi Československem a Sovětským svazem. Dokumentární pořad o životě a práci soudruha Vasila Biľaka uvádí první program Československé televize po skončení zpravodajství.